Dalším hostem Událostí komentářů je Josef Tuka, režisér, scénárista a student Věry Chytilové na FOMu. Dobrý večer. Dobrý večer. Kdybyste měl říct tu největší věc, co vás Věra Chytilová naučila, co by to bylo? Já si myslím, že to byly dvě věci. A sice důležitost tématu a pak nebát se chyby, omylu. Já si pamatuju, že Věru Chytilovou příliš na filmu nezajímaly věci, které se daly nějakým způsobem připravit. Jo, já si pamatuju, když jsme například na její hodiny přinesli storyboard, rozkreslený literární scénář do jednotlivých záběrů, nebo když jsme přinesli fotografie z lokací, tak to byly věci, které jako moc nezajímaly. Jí spíš zajímalo vždycky to téma našeho filmu. Její velmi oblíbená otázka byla, a co tím filmem vlastně chceš říct? Co tím filmem chceš říct divákovi? A pak v neposlední řadě, co si právě ještě vybavuju, že ona nás nabádala k tomu, abychom se nebáli chyby. S tím teda odůvodněním, že chyba může jednak pro filmaře být velmi osvobozující. A pro samotný filmový proces chyba může být zároveň inspirující. Takže myslím, že jestli doufám, že jsem se od ní naučil dvě věci. Důležitost tématu a nebát se chyby. A řekněte mi, jak moc byla nesnesitelná na své studenty? No víte co, ona samozřejmě byla velmi konfliktní. Jo, ona byla jaksi energická a vitální, ale na druhou stranu si myslím, že to je jakýsi jako klišé o její osobnosti. No, já si myslím, že vedle té její konfliktnosti například u ní člověk mohl najít pocit zastání. Jo? Což... Takže to byla spíš taková snaha ty talenty jaksi vybudit, vyprovokovat, než nějakým způsobem spíš zadupat do země, řekněme. Určitě jo. Ona v nás chtěla vzbudit zvědavost, jo? Což je si myslím jako klíčová vlastnost pro filmaře. Ale co se týče toho motivu zastání, tak já si pamatuju, to bylo někdy v roce 2009-2010, my jsme točili náš bakalářský film Saharské písky a tam se valná část toho děje odehrává na meteorologické stanici. A my, když jsme hledali lokace, tak jsme se setkali s tím problémem, že jeden z místních pražských úředníků nám nechtěl dovolit natáčet v tomhle prostředí. A když já jsem tohle říkal na hodině u Věry Chytilové, tak ta se rozhodla spolu se svojí asistentkou Jasmínou Blaževič, že tomuhle úředníkovi napíše dopis. A ten dopis nebyl nějak jako konfrontační nebo konfliktní, naopak ten byl věcný a korektní, kde se snažila vysvětlit, že nejde o komerční natáčení nebo že jde prostě o studentský školní film. Ten dopis napsala, poslala a světe div se, co se nestalo. Ten úředník nám dovolil na té meteorologické stanici natáčet. Takže, jak říkám, ona nebyla jenom jako konfliktní a jako tak chorobně energická, ale ta druhá strana byla i v tom, že člověk u ní mohl najít určitý pocit sounáležitosti. Bohdan Sláma vzpomíná na to, že konec konců také ho učila, že v zásadě to, co jste zmínil, klást si otázky, přemýšlet nad tím, co tím dílem chce ten autor říct, ale přiznává, že mu chyběla taková ta vypravěcká průprava, že to se od ní nedostávalo. Měl jste stejný pocit? To je pravda. Pro Věru Chytilovou jako příběh jako moc neznamenal. To byla jenom jakási forma, ale jí strašně zajímalo, co je za tím příběhem, právě to téma, co chce říct divákovi. Jo? A příběh to byl vlastně jenom jakási škatule, jak k divákovi dostat tu základní klíčovou myšlenku toho filmu. Říká Josef Tuka, režisér a scénárista. Díky za váš čas, mějte se hezky. Naschledanou.